V tomto videu si ukážeme užitečnou aplikaci pro Windows, která vám umožní kreslit na obrazovku, zvětšovat obrazovku a také obsahuje velice užitečnou funkci časovače, která se vám bude hodit, když chcete třeba dát dětem pauzu na něco, anebo když potřebujete třeba na chvilku přerušit tu online výuku. Takže podíváme se na to. Aplikace se jmenuje Zoomit a můžete ji přímo spustit ze stránek Microsoftu, to je tady tím Run Now, nebo můžete si ji stáhnout do počítače, ale nemusí se to ani instalovat, jde to rovnou pustit. Takže když ji pustíte, tak se vám tady vpravo dole zobrazí ikona Zoomit. Asi první věc, kterou doporučuji se na ní podívat, je tady Options, což jsou možnosti, a v těch možnostech si můžete třeba nastavit různé klávesové zkratky, můžete si nastavit třeba velikost toho zoomu, můžete si zvolit třeba u toho časovače, nakolik ho chcete nastavit. To všechno je velice intuitivní a jednoduché. Tady bych spíš upozornil na to, že můžete, pokud vám ten program bude vyhovovat, budete ho chtít mít zapnutý vždycky při startu počítače, tak tady tou volbou můžete nastavit, že se spustí automaticky při startu Windows. Tak, ukážeme si velice jednoduše, co to umí. Začnu asi tím nejčastějším, co budete používat, a to je kreslení. Já když tady budu chtít něco při té online výuce, třeba sdílím obrazovku a budu chtít něco nakreslit, tak jenom tady tím draw začnu kreslit a všimněte si, že to začalo kreslit třeba modře, ale když zmáčknu R jako red, tak to kreslí červeně, G jako green, samozřejmě kreslí zeleně. Escapem to můžu zase zrušit. A když bych to kreslení nechtěl kreslit přímo jakoby na tu aplikaci, tak můžu kreslit ještě na bílou obrazovku. Takže já třeba tady vidíte, že se to pamatuje tu zelenou, a když zmáčknu dvojité V, tak to udělá jakoby whiteboard, jo? Takže takhle můžete mít takový příruční whiteboard. Zase escapem to zruším. Tak, další věc je ten zoom teda. Ten si můžete přednastavit a funguje to velice jednoduše zase na tu klávesovou zkratku. Je to užitečné hlavně, když třeba děti vás sledují na mobilu a vy jim chcete nějakou část obrazovky přiblížit. Zase escapem to zruším. No a ta nejvíc asi vychytaná věc, kterou tohle má jakoby navíc, ale je to velice užitečná věc pro online výuku, tak je právě ten timer, který takhle pustíte a on se vlastně zobrazí odpočet. Zase escapem to můžu zrušit. No a teď jsem si vzpomněl, že vlastně to zoomování je už docela stará, letitá technologie, která vznikla v podstatě na Slovensku. Možná si vzpomínáte na ten úžasný hit Zoom It. Jo? Tam si to úplně přesně pamatuju, jak to bylo. Asi nějak takhle. Zoom it, zoom it, what you wanna zoom it, people zoom around. A tak dál, a tak dál. Klidně si to vygooglete, je to normálně na YouTube. Mějte se pěkně.